a odpovídej na mé otázky. Dne 7. července tohoto roku tě přistihl železniční hlídač Ivan Semenov právě ve chvíli, když si odšroubovával jednu z matic, kterýmiž to jsou připevňovány koleje k pražcům. Tohle je ta matice, s kterou to tě přistihl. Bylo vše tak, jak řekl Semenov? To se ví, že bylo. A proč si odšrouboval tu matici? Čeho? Přestaň s tím svým čeho a odpovídej na otázku. Proč si odšrouboval tu matici? Já tu matici neodšrouboval. Kdybych byl nepotřeboval, tak bych ji byl neodšrouboval. Čeho jsi ji potřeboval? Tu matici? No. Děláme z matic olovka na udice. Poslyš, bratříčku, nedělej se sebe idiota a mluv k věci. Nenalhávej mi tady něco o olůvku. Jak ti jsem nalhal a najednou lžu. Když hodíš na vodu vlas, půjde ti ke dnu bez olůvka, tak já teda lžu. Okolním nídlo vždycky jen u dna. Na rybičku, co plave na povrchu, na tu se chytí dole tak šelišper, a to ještě málo kdy. A v naší řece šelišper nežije, ta ryba má ráda prostor. Proč mi tu vykládáš o šelišperovi? Čeho? Vždyť se mě na to vyptáváte. U nás i páni tak loví. Bez olůvka ti nebude lovit ani nejmenší kluk. To se ví, když tomu někdo nerozumí, bude lovit i bez olůvka. Pro hlupáky zákon není. Tedy říkáš, že si tu matici odšrouboval proto, aby si z ní mohl udělat matici na olůvko? No a co jiného? Snad se s ní nebudu hrát drápky. Ale na olůvko si mohl vzít kousek olova, kouli nebo hřebík. Ale olovo na cestě nenajdeš, olovo musíš koupit. A hřebík se nehodí. Není na matici, je těžká, je v ní dokonce i díra. Nedělej ze sebe hlupáka, narodil jsi teprve včera nebo jsi spadl z nebe. Spad nechápeš, hlavo hloupá, co mohlo vzejít z toho, že si odšrouboval tu matici? Mohli se koleje vyšinout, vlak se mohl vyšinout,
Lidé se mohli zabít, ty bys je byl zabil. Chraň Pán Bůh vaše blahorodí, nač pak zabíjet. Co pak jsme pohání čiňáci loci? Sláva ti, Pane Bože všemohoucí, celý život jsme, drahý Pane, prožili. A ani myšlenka na to nám hlavou neprošla. Chraň a smínu se, Matko Boží, co vás to napadlo? A jak myslíš, že vzniká železniční neštěstí? Odšroubuj 2 nebo 3 matice a máš neštěstí. Ale to my chápeme. My taky neočrobováváme všechny. Některé necháváme. Děláme to s rozumem. My to chápeme. V loni se tu vyšinul vlak, teď už vím proč. Co říkáte? Povídám, že v loni se tu vyšinul vlak, teď už tomu rozumím. Už to chápu. Vy jste vzdělaní, abyste rozuměli. Hospodin věděl, komu dává rozum a komu ne. Ale hlídač ztratí, to je taky jen mužík. Hned tě vidí a hned tě rozsoudí. Zapište taky vaše blahorodí, že mi 2krát praštil do zubu a jednou do prsou. Když dělali u tebe prohlídku, našli ještě 1 matici. Kde tu jsi měl a proč? Tu myslíte tu, co ležela pod červenou truhličkou? Nevím, kde jsi měl ležet, ale našli ji. Kdy tu si odšrouboval? Tu já neodšrouboval, tu mi dal Ignaška, syn jednookého Semjona. Já mluvím o té, co byla pod truhličkou. A ta, co byla venku v saních, tu jsme odšroubovali já s Mitrofanem. S jakým Mitrofanem? No s Mitrofanem Petrovem. Vy ho neznáte? Dělá sítě na ryby a prodává je pánům. Ten potřebuje na každou síť tak 10 kusů. Poslyš, paragraf 1081 trestního zákoníku praví, že každé úmyslné poškození železniční trati může-li ohrozit bezpečnost na této trati a věděl-li viník, že toto může způsobit neštěstí. Rozumíš, věděl-li a ty si nemohl nevědět, že odšroubuješ-li matici, že tedy způsobíš neštěstí, bude každý odsouzen do vyhnanství na nucené práce. To se ví. Vy to znáte líp. My jsme lidé zaostalí, co pak my něčemu rozumíme. Ale však ty tomu dobře rozumíš, ale lžeš a přetvařuješ se. Proč běhá vaše blahorodí? Zeptejte se ve vesnici, jestli mi nevěříte. Bez olůvka ulovíš možná tak oukle, už ani řízka nedostaneš bez olůvka. Ještě mi tu něco povídej o Šilišperovi. Šilišperovi se u nás nedaří. Když hodíš na vodu vlas, nepůjde ti ke dnu bez olůvka. A Šilišper žije jenom v cizích řekách a u nás ne. Tady nemá dostatečný prostor. Mlč, prosím tě. Můžu žít? Musím tě odevzdat stráží a poslat do vězení. Jak to do vězení? Vaše blahorodí nemám čas, já musím na trh. Mám dostat od Egora 3 ruble za sádlo. Mlč už. Do vězení. Kdyby bylo za co, šel bych, ale tak. Neprál jsem se. Nekradu jsem. Aspoň myslím. Vaše blahorodí, jestli máte nějaké pochybnosti o tom, že jsem neplatil daně, tak starostovi nevěřte. Vždyť on je to nezná, ten náš starosta. Mlč už, prosím tě, pořád mě rušíš. Hej, Seriane, odveďte ho. Jsme 3 bratři. Kuzma Grigoriev, Jegor Grigoriev a já Denis Grigoriev. Za bratra přece neručí. Kuzma neplatil, ty nejsi na něho. Jsou. Šumřel nemožný mluv, paníra. No chápuješ ho sám. Tak já jsem tu ukázal. Co něco musí umět, ale nechápá. Ale aby bylo proč a zač. Podle svědomí. Podle svědomí. Jasně ví, co chce, tak chlapi jenom čumí, jak na sám chce.
natáčet. Miluji vás, postavíme vyznání a možná se dáte tam, možná nežádný množstvo, ty mě řečili, že jsem Co to má s těma vlasama? No. Tak jaká je tohle čertovina? Miluji vás, jste můj život, mé štěstí, mé všecko, odpusťte mi mé vyznání, ale už nemám sil déle trpět a mlčet. Nežádám, abyste mou lásku opětoval, nýbrž, abyste mě politoval. Přijďte dnes večer 8 hodin do Staré Besídky, blablabla. Domnívám se, že je zbytečné, abych se podepsala, ale neděste se anonyma, jsem mladá, docela hezká, co ještě chcete? Jaká je tohle čertovina? Já jsem ženatý člověk a najednou takové hloupé a podivné psaní, jo? Kdo to mohl napsat? Patrně nějaká střeštěná ženská. To je pro národ, ty ženské. Ale Pane na nebesích, tohle musí být pěkná koketa, když dokáže napsat takovýhle dopis neznámému a k tomu ještě ženatému člověku. To je úplná mravní zkáza. Miluji vás, no. A co pak jsem nějaký chlapec? To víš, že jo. Rovnou se rozeběhnu a poběžím za tebou do té besídky. Takovým romancím jsem už dávno Matuško odvykl. Pravděpodobně je to nějaká duševně úchylná žena. Nebo vdova. Vdovy jsou většinou lehkomyslné a výstřední, ale tady tohle. No, kdo to mohl napsat? Písmo je nepochybně ženské. Dopis je napsán upřímně od srdce, to třeba to není ani žert. No, pravděpodobně nějaká ženská. To je podivné, když jste mě asi zamilovala. Zvláštní žena vůbec mě nezná a už mě miluje. No, pane Východce, já vás tak miluji. No, pane Východce, vás strašně moc vás miluju. Já, když vás vidím, já si nemůžu pomoct. Já vás prostě miluju, pane Východce. No, já vás miluji. Všechny vás strašně moc miluji. Strašně. Vás, všechny. Pane Východce. Na čím to přemýšlíš, nováčku? Ale to je jen tak. Víš, nějak se mi udělalo nevolno a bolí mě hlava. Ukaž se mi. Au. No, tak to by si měl jít nejspíš lehnout. No to bych měl, no. No, to víš. Rychle. Že by to byla tam blondýnka v těch světle modrých šatech s nosánkem pěkně nahoru. Že by to byla ona. A ne, to není úplně tak možný. Protože může se zamilovat taková krásná a něžná bytost do takového omšelého a starého pařezu, jako jsem já. Teď je vyloučeno. I když upřímně řečeno, vždyť já taky nejsem tak starý a špatný, aby se do mě někdo nemohl zamilovat. Má žena mě přeci miluje. A uvážíme-li, že láska je slepá. Pravděpodobně doufá, že za ní půjdu do té besídky. Tak to je pěkně hloupá. A já tam nepůjdu, to bych se prosil. No a vlastně proč bych tam nešel, že jo? No a jen tak z dálky se podíval, jaký je to krásný a povedený kousek.
Já bych si jí mohl zasmát, já bych si jí mohl dost zasmát. No a vlastně proč se nezasmát, když je k tomu vhodná příležitost, že ano? No. Kam se to zaspadá? Ty, ale to je jen tak, víš? Jak mě rozbolela ta hlava, tak jsem si říkal, že bych se mohl jít třeba projít. Jo, tak. Pa. Tak zdá se, že tady nikdo není. Sakra. To jsi ty? Ano, já. Pavle Ivaniči, prosil bych, abyste mě tady bez síce nechal samotného. Připravuji si tady dizertaci a přítomnost kohokoliv mě ruší. Tak si jdi někam do aleje, tam je větší stín, tam se ti bude lépe přemýšlet. No a navíc já jsem starý a nemocný. No? Chcete spát a já musím přemýšlet o dizertaci. Dizertace je důležitější. Ty hele, poslyš, Míťo, ty jsi mladší než já, měl bys uznat, že já jsem nemocný a chci spát, tak jdi. To je ale sobectví. Proč to máte být právě vy a ne já? Už z principu nepůjdu. Míťo, jedinkrát v životě tě o něco prosil. No tak to uváž. To je zvíře. Bude-li tady, nedojde k mému randevu. Co pak on může být přitom? Míťo, prosím tě naposledy, dokaž, že jsi moudrý, uvážlivý tvor. Nechápu, proč na mě tak naléháte. Řekl jsem, že nepůjdu, tak nepůjdu. Už z principu tady zůstanu. Odešla. Viděla toho mizeru a odešla. Jsi despota, hlupák. Kdybys nebyl bratrem mé ženy, tak bych tě... Mezi námi je navždy konec. To jsem rád. Věřte, že jste mi svou přítomností právě způsobil takovou zlomyslnost, že na ní do smrti nemohu zapomenout. Jedinkrát v životě se mi naskytne příležitost a ten mizera mi ji překazil. No ta žena je teď uražená a nešťastná. Tak jako krev hlavou vydržela může. Dopředu zpátky stranou s tím chudák asi zmůže. Ale čemu se tak hloupě usmíváš?
Jenom tady hlupák se směje bez příčiny. Od koho jsi dostal dnes ráno ten dopis? Já jsem žádný dopis nedostal. Počkej, jaký dopis? Přiznej se. Dostal jsi dopis. Vždyť jsem ti obsala já sama. No čestné slovo, já. No tak tohle jsou loupeže, ty. Já sama. No, a tak co jsem měla dělat? Já nevím. No, a počkej. Museli jsme vytřít podlahy a jak jsem vás měla vystranit z domu. No, jen takhle vás člověk může vypudit. A už jsem nezlob, ty loupí. Aby ti v besídce nebylo smutno, poslal jsem tobě i Míťovi stejný dopis. No Míťo zase dneska v besídce? No, Míťo. Dnešním představení účinkovali Šimon Friska, Anastázie Klemencová, Žaneta Šturcová, Sára Galová, rekvizitářské duo Filip a Filip a na klavír hrál Michal Šalamoun. David Hruboš. Děkujeme moc, že jste přišli, mějte se krásně, na shledanou.